Crafter. Na holostranu tam. Holostranu, tak ono takhle, ono často se ti vyplatí, že padne dobrá věc, tak to třeba prohodíš, jo. Oh fuck. Oh, tady zrovna zase. Zlamo. That should be fun, sypíš. A mě nechoďte po jednom, ty vole. Čekaj, borci. Ty jo, předtím z 3 dny nic, ty jo, teďka během 2 dní, ty jo, hnedka. Ale oni podle mě to nějak bugli a teď to teprve fixy s patchem, jakoby s týdnem. Nic je fajn, že když ti to jako, jako naruší tu, tak. Tady jsou, no. Chalevo, jo? Já uvidím, já uvidím, zdravá. Au, to fema. Dobře, ale dost ten stop se být, jo? To a base. There's an area beneath you with increased security. Isaac can't access data on this location. Stay alert. I don't know where you are.